Rozumím. Koním Převalského se v pražské zóně rozmíchalo nevece. Letos se dokonce narodila další mládka. Slavíme 7. místo na světě. Podle Sedlu TripAdvisor jsme 7. nejlepší zóna na světě. A proto jsme se rozhodli pro děti připravit takový dárek. Oni to vědí, jo. Čili každého 7. měsíce až do konce roku děti mají vstup za korunu. Platí to i pro 7. října. Filipa Šimová a Vladimír Procházka, primátor Karlových Varů. Dnešní zprávy z Karlových Varů měly fantastickou atmosféru. Děkujeme divákům na televizních obrazovek a hlavně děkujeme vám tady, co jste tady na místě. A těšíme se opět zítra a opět z Karlových Varů. Přejeme vám hezký večer. Hezký večer. Ahoj! Tak za celou redakci, za celé hvězdy, za celý štáb, za celý tým, ještě jednou hezký večer, prima večer. A jestli chcete být součástí, Tak jo, měl.